Krásný podvečer, jsou tady východočeské zprávy s datem 28. června. Obyvatelé Boháňky na Jičínsku zachraňují místní kino. K tradicím akcí Z se navrátila obec Boháňka na Jičínsku. Tam už přes půl století funguje kino postavené právě Svépomocí. Mnohokrát mu už hrozilo zrušení. Lidé se ale o něj vždycky dokázali postarat, takže od července bude Boháňka opět promítat. Na chalupu sem do Boháňky jezdí až z Prahy herec Ivan Jiřík, protože má zdejší kino v Pískovcovém lomu rád, ani on neváhá přiložit ruku k dílu. Pro jeho zachování ale pracuje i jinak. Se nám podařilo poprosit Zdeňka Trošku, který uvede svou premiéru Pohádky. Kino funguje už přes 50 let. V pátek zahájí svou 51. sezónu. Střídali se nám tady, tuším, 2 promítači za tu dobu, takže to není jakoby moc. Protože obec nemá takový rozpočet, aby mohla provoz kina dotovat, jediným řešením, jak ho udržet i v dobách, kdy nepřijde dost návštěvníků, je práce dobrovolníků. Místní obyvatelé, kteří se podílí na provozu kina, pracují zadarmo. Za to pak mají bezplatný vstup na filmy. Celkově se tady to kino tak hlídá a udržuje, že jo, průběžně, aby se tady něco nestalo. Pomáhám tady natírat, co je potřeba, děláme tady prostě všechno společně. Velký poděkování patří všem lidem, bez kterých by to vlastně nešlo, protože provoz toho kina je strašně drahý. Unikátní letní kino funguje v Boháňce vždy během letních prázdnin. Prvním filmem, který letos nabídne, bude tento pátek český snímek Občanský průkaz. Martin Karlík, RTA Boháňka.